Je březen roku 2021. Naše ohlédnutí je do historie základní školy v Mohelnici na ulici Vodní. Vydáme se tedy tematicky proti proudu času. Píše se asi polovina 80. let minulého století, kdy se na ploše, kde byly zbourány původní staré domky, staví nová moderní škola. Budova školy byla dokončena a slavnostně otevřena od 1. září v roce 1986 a v té době patřila pod ředitelství první základní školy na Masarykově, tehdejší Fučíkově ulici, a pod vedení pana ředitele Jana Polácha. Byl zde umístěn druhý stupeň této školy a od roku 1990 i třídy nižšího gymnázia Zábřeh. Od 1. září 1992 došlo k rozdělení první základní školy a pod vedením nového ředitele pana Miroslava Hlouška se začala psát éra třetí základní školy na ulici Vodní 27. V Mohelnici tak vznikly tři samostatné základní školy. V tomto roce padlo i rozhodnutí vybudovat nástavbu budovy školy. Důvodem byl havarijní stav střechy. Celková nástavba všech pavilonů však byla podmíněna umístěním tříd nižšího gymnázia a odborného učiliště. V roce 1994 byla zbudována ocelová konstrukce na stávající střeše, avšak práce probíhaly zdlouhavě a s prostoji. Na jaře roku 1995 začaly vnitřní práce v pavilonu nad ředitelnou, zborovnou a kmenovými třídami 1. stupně. V srpnu začal sloužit učňovské škole a došlo k pozastavení stavebních prací z důvodu neserióznosti firmy. Probíhají alespoň úpravy v areálu školy. Bezbariérový vstup do školy, zprovozněn byl zbudovaný výtah, díky němuž mohli být zařazeni do výuky i tělesně znevýhodnění žáci. V okolí školy byly vysazeny ovocné a okrasné stromky. Pavilon nad hlavním vchodem do školy, který dnes slouží učňovské škole, byl zprovozněn až na jaře roku 1996. Další pavilony zůstávají zakonzervovány. Na podzim roku 1997 byly dokončeny terénní úpravy v areálu školy, došlo k vydláždění nádvoří, v červnu započaly práce v pavilonu, kde jsou dnes učebny výtvarné výchovy, výpočetní techniky a další. Dokončen byl ještě v srpnu tohoto roku. V letech 2010 a 2011 proběhlo za účelem úspor energií zateplení školy, regulace topení, byla vyměněna všechna okna a vstupní dveře. Práce zakončila nová barevná fasáda školy a to vše jako téměř všechny stavební úpravy za plného provozu školy. Zatím posledními stavebními projekty, které začaly na podzim roku 2019, jsou obnovy a rekonstrukce venkovních ploch školy. Nová sportovní plocha v areálu základní školy je koncipována jako víceúčelová pro atletické disciplíny. Uvnitř oválu se nachází dvě hřiště, určené pro míčové sporty, florbal a hokejbal. U hlavního vchodu školy v prostoru bývalých školních pozemků bylo zbudováno dětské hřiště pro školní družnu a venkovní učebna. Ta bude využívána dopoledne k výuce a odpoledne i pro školní družnu a volnočasové aktivity. Škole chybí už jen dobudování školního pozemku, na kterém se usilovně pracuje. Tak, jak se postupně měnil vnější vzhled budovy, došlo za těch 35 let od otevření školy i k proměnám vnitřních prostor.
Původní budova byla projektována pouze pro 11 kmenových tříd, proto byly stavební úpravy, stěhování a postupná modernizace jednotlivých učeben nedílnou součástí téměř celé historie školy. K těm největším akcím týkajících se vnitřních prostor patří budování nových kmenových tříd, odborných učeben, školních družin a malé tělocvičny v nově vzniklé nástavbě školy. Jak již bylo řečeno, pavilony se dokončovaly postupně v závislosti na finančních možnostech dané doby. V roce 1997 v důsledku pozastavení stavebních prací na nástavbě školy již akutně chyběly učebny. Jako dočasné řešení byly umístěny 3 třídy prvního stupně a 1 oddělení školní družiny do budovy zrušené mateřské školy na Lidické ulici a byly zde až do roku 2004, tedy do zprovoznění zmiňovaného pavilonu nad velkou tělocvičnou a pavilonu nad jídelnou. V roce 2004 Gymnázium Zábřeh v Mohelnici otevírá pouze 1 třídu nižšího gymnázia v ročníku. Jsou tedy nově zřízeny i třídy studijní. 30.6.2010 víceleté gymnázium v Mohelnici končí. Škola se zapojovala ve své historii do mnoha projektů. Mezi největší patří ten z roku 2010 až 11 s názvem Interaktivní výuka do škol, kdy byly třídy vybaveny interaktivními tabulemi a proběhla modernizace učeben cizích jazyků a výpočetní techniky. Jen pro zajímavost, před 29 lety škola začínala na 4 počítačích darovaných od městského úřadu v Mohelnici a dnes mají žáci a učitelé k dispozici více než 200 počítačů s nejmodernějšími technologiemi. Zatím posledním velkým projektem, který se realizoval od roku 2018, byla modernizace prostor a vybavení odborných učeben biologie, fyziky a chemie, zeměpisu, učebny polytechnické výchovy, další modernizace učeben IT a cizích jazyků. Součástí byla i revitalizace a nákup nových pomůcek a hraček do školních družin a školního klubu. Bylo proinvestováno 14 milionů korun. V průběhu jarní koronavirové vlny roku 2020 byly nově vymalovány a vyzdobeny školní chodby. Nedílnou součástí školy je i školní jídelna. Ta se léty také výrazně proměnila. Přibližme si prostory, které nejsou běžnému návštěvníkovi přístupné. Kuchyň již prošla velkou rekonstrukcí. Nakoupily se nové moderní kotle, konvektomaty a přístroje, které šetří námahu našim kuchařkám. Díky těmto novým technologiím se jídlo připravuje mnohem šetrněji a hlavně zdravěji. V suterénu jsou skladovací prostory, lednice, šatny, kanceláře, které také prošly rekonstrukcí, stejně jako jídelna. Modernizoval se objednávací systém. Dnes už si mohou naši strávníci vybírat ze 2 jídel a stravu objednávat z domu, přes internet nebo pomocí mobilní aplikace. Před jídelnou máme jeden z nejmodernějších objednávacích terminálů a také nabízíme strávníkům možnost uhradit stravné bankovní kartou. Tak tohle byla ochutnávka z historie až do současnosti budovy a venkovních prostor školy. Příště se vydáme proti proudu času se žáky a zaměstnanci školy.